Dvě nejlepší kamarádky, které se zamilovaly do kluka. Co chceš teď dělat? Já nevím, ale vím, že ho chci. A koho? Davida chci já. Já vím. Alexe. Wendy. Co je? Stacy? Víš co? Pojď. Tak dobře. Podívej, tamhle jsou. No jo. Půjdeme za nimi? Jasně. Vyčkáme tady, počkej, mám nápad. Já vím, jaký. A jaký? Schováme se tady za keř. Bezva. Tak jdeme. Nebo za lavičku. Lepší nápad. Uhni. Hodila jsi tu lavičku. Romy, dělej, schovej se. Hele, nepřijde ti, že tamhle někdo je za lavičkou? Jo, přijde. Tak tam jdeme. Jasně. Hej, vylezte. Jo. A jejda. Ty jsi Stacy, že jo? Ano, já jsem Stacy. Já jsem se do tebe zamiloval už od první chvíle. Co? Je to pravda. To si ze mě dělají srandu. Ne. Tak jdeme spolu někam. A do mě zas nikdo. Počkej, Wendy. Co je? Ale nic. Wendy? Ty brečíš? Ano. Já tě taky miluju. Pojď. Ahoj. Už jsou pryč. To byla bomba. To teda byla. Tak teď si chci popovídat. Já taky. Jako úplně to chápeš, nebo jako ne? Já nevím, jak se to mohlo stát. Já nevím. Hustý. To je prostě senza. Počkáme tu na kámošky.
O 10 minut později. Pojď. Jsme tady. Tak jo, něco musíme říct. Pokračování příště.